Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z, dalším dílem z hry Game Dev Tycoon a my budeme pokračovat ve vývoji her, protože mě se podařilo normálně si nějak ustálit. Mně se podařilo tady udělat pár jako zajímavých her, ani nevím, jak se mi to podařilo, ale podařilo se mi to, takže zisky šly nahoru. Já nevím, co jsme viděli naposled upřímně teda. Asi něco takového, ne? Smrtelné nebezpečí, zajetí smrti, to byly tragické zisky. Tady bylo dobrý, Burza 2 před krachem. Vesmírné tažení, 2 stále na tahu. To je dobrá. To je dobrá hra. Je to tahová strategie teda, jestli jste to nepochopili. To je tak, když se smějete vlastním vtipům. No nic. Dále tady máme vesmír v zajetí démonů, jasně noční masakr. Dobrý, to jsme asi viděli už. Ale byla tady výstavba, to jsem udělal teda stavební jako strategii městskou nějakou, to nic moc, jako hodnocení taky nic moc. Život, to bylo RPG z života, tak to bylo dobrý, jako úspěšný, 800 tisíc, dobrý. Lovecká sezona i hodnocení jako šla nahoru, jo, tady 7, tady teda menší pokles, ale zase 7,4. 8,5 zisky, teda krásný, téměř milion prodaných kusů, 171 tisíc, 142 tisíc, jo, to je, to leze nahoru. Lovecká sezóna, lovecký simulátor, klasika. Je tady problém, počasí se člověk jako uchýlí těm, řekněme, tradičním titulům a kombinacím, který zřejmě fungují, nebo minimálně fungují na základě těch kombinací, které člověk už jako vyzjistí a vykoumá, že mu fungujou. Tady máme 954 tisíc, Oblaka hněvu 2, vysoká hra, to bylo 500 000 nic moc, to se nepovedlo, letecký simulátor, ale hodnocení dobrý, 7 jako prodej, ale nic moc. Kolonizace, strategie, nový svět, 7,25, dobrý, super, Darwin, evoluce, simulátor, tak to bylo taky dobrý, to se povedlo, Game Man, to byla akční hra na superhrdiny, tak to byl hit, normálně 1,5 milionu, 267, přes 250 000 prodaných titulů. A milion jsme vydělali taky na nadvládě, což byla historická strategie. Tady teda náklady 384 tisíc, tady jenom 195. No, nevím, proč tady bylo tak málo. To je do. Nový engine jsem vykoumal mimochodem, takže to jsem taky zvládl. Máme 63 tisíc fanoušků, to je docela dost. Já zkoumám furt samý nový ty, já zkoumám samý nový témata, takže teď už jich je vyzkoumáno docela dost. Jsem v půlce asi. Nevím, zda se mi podaří vyzkoumat úplně všechna témata v tomhle průchodu hrou. Teď budeme dělat detektivku. Máme tady romanci, tam mi moc nevyšla, ninja, to jsem měl, ještě mi tady chybí, myslím, že nějaký rytmus, technologie mi tu chybí a to je asi vše, ale pak dál pokračujeme, no, takže jsem vyzkoumal spoustu věcí nových, máme spoustu ale dalších výzkumů, ale tak to vydržíme, uvidíme, tady nadvláda se prodává, analýza o hře, historie a strategie jsou výborné kombinace a položka hratelnost je důležitá, ok, pro tento typ hry, takže pro strategii. Že jo. Nebo pro typ hry, jakože historická strategie, to může být taky, ale spíš asi pro strategii. Takže hratelnost je důležitá. I když ono mi to vždycky píše, že je důležitá, už po XT, ale nikdy to tam nedá do toho, když to vyvím, ty puska, jo? Že ty puska tam nikdy nejsou. No, máme 64 tisíc fanoušků, já stále vytvářím je malé hry, vytvářím střední hry ještě. Taky jsme teda změnili trošku vzhled, kancelář jsme vylepšili. To je dobrý. To detektivní hru jsem chtěl dělat novou. Takže dáme všichni malou hru, zvolíme téma. Detektivní žánr, adventuru pravděpodobně. A dáme... bude se to jmenovat třeba... Hledání vraha, velmi inovativní název, a PC a dáme tady 3D verze 2 engine, ano, takže tam ten, dobrá, výborná kombinace, dáme 3D grafiku verze 2, která je teda levnější než 2D grafika verze 3. Já nemám 2D grafiku verze 2, zajímavé.
jsem tam možná nedal do toho engineu, protože mi přišlo zbytečný tam dávat dvojku, když mám trojku už. Tak, příběhy samozřejmě na max dáme, engine nepotřebujeme, základní fyzika tam je zbytečná. Ještě musím sledovat ty procenta tady, taky to mě napadlo, že bych, jo, tady ono to vám to ukazuje procenta takhle. Mně přijde dobrý tam nechat co nejvíc asi těch mechanik, ne, nebo... Jo, vývoj postavy je lepší. Jo, jako třeba když si vezmete adventuru, hrajete detektivní, tak vývoj postavy si myslím, že by se mi líbil v adventuře, protože jo, ta postava může dělat nový a nový věci, může být jako lepší a lepší v mnoha různých ohledech a mechanikách herních. Lepší herní požitek je tak obecná věc, že to tam musí být a tutoriály ve hře, přece chcete tutoriál ve hře, že jo, to je základ. Mi přijde jako, že to tam nechám takhle. Měli bychom asi brzy najmout třetího taky člena týmu znovu, to by bylo dobrý. Dialogy, kvalitnější dialogy, design dáme trošku jako níž a umělou inteligenci. Já myslím, že umělá inteligence je relativně k ničemu v adventuře, tak já ji vypnu tady, tohle z toho. A dáme to takhle asi. Zaměříme se na dialogy hlavně. A taky potřebuji trénovat strašně ten tým, jo? Čím víc trénovat, tím to je lepší. Design světa, jasně, to máme taky nový věci, otevřený svět, střídání dne, bohaté příběhové pozadí, to je super. Grafiku trošku vylepšíme, ale zvuk dáme dolů, ten nedáme ho až takhle moc a dáme ho takhle, na tom úplně tolik nezáleží. Tak dáme to tak, uvidíme, jak se to vyvrbí a ukončení prodeje nadvlády, 287 tisíc a 2 miliony tržby. To je paráda, schválně, jaký jsme tam měli zisk na tom, ale... 1,6. Dobrý, no, to je hezký. Je, já jsem nedal marketing. Tak počkej, tak dáme ještě časopis. Minule jsem tvořil nějakou hru, nedal jsem marketing nic a z ničeho nic tam bylo 50 zájem. Tak to jsem neviděl, jako, kde se to vzalo. To bude rekord designový, myslím, že. To bude designový rekord tohle, ano. Tak. Dáme možná i technologický. Možná i technologický jsem měl asi teďka už. No, ten jsem měl už, ten jsem překonal. Dobrá. Je to ale designový rekord, to je dobrý, tak vydáme to. Teďka mezi tím výzkum nového tématu, to musíme zkoumat furt, no ta romance, to se mi nelíbí, tak přeskočíme, dáme ninju. A ty vygeneruješ gamemana, vygeneruj, toho potřebujeme taky. Bychom měli recenze, první recenze, tak pojďme na to, to bude... Tybo, tam házeli ty trojky, to mě... Ze začátku tam zašly desítka a pak jdou trojka, ne, čtyřka, sedm. Dialogy, osm, sedm, dobrý, no, tak jako asi to není tak hrozný. Jestli tohle nebude pětka, tak to bude fajn, sedmička, dobrý, no, tak se, šest a tři čtvrtě, no, tak co se dá dělat, to. To asi není takovej úžasný. Simulátor je nyní velmi populárním žánrem, tak uděláme nějaký simulátor, uděláme pokračování simulátoru, hele, ty prodeje, ty... Odborníci z branže odhadují, že se dočkáme konzolí nové generace nejdříve příští rok. Já dlabu vám na nový konzole. Zpráva o hře Gameman. Výborná kombinace superhrdinové akce a dialogy je zbytečná. Tak, tebe dáme na školení. A budeš, já ho držím tak nějak jako vyrovnaně, tak mi budeš dělat teďka třeba... Samostudium, praxe, dáme ti praxi, co? Tady ten hlavně design, tak dáme ti na design. A pak pošleme na školení i sebe v podstatě tady. Školení, ale ty půjdeš na samostudium a budeš studovat tohle, protože to je tak nějak jako, řekněme... Nebo půjdeš technologický tohle z toho, Game 3. G3 Code Gem. Tak. Ježíš, ty prodeje klesly, ono se ukázalo, oni byli natěšený po tom předchozím, že jo, titulu, který byl super duper. A teďka pak se ukázalo, že to není nic moc, tak ty prodeje strašně klesly, jo. To ta hra zohledňuje to, co jsem si všiml už. Nic moc teda, dobrá. Musíme udělat simulátor, tebe pošlu ještě na dovolenou. A zatímco budeš na dovolenou, tak s tebou ty vygeneruješ zprávu. Nevím, jestli tam dáme, jestli najdeme novýho nějakého joudu, mohli bychom najít nějakého novýho joudu, ale to je dalších, to bude potřeba tak 100 000 peněz na vyhledání nějakého talentu asi, dáme.
Už bychom měli být 150 tisíc fanoušků, zhruba 75, dobrý, jasně, super. Tak stejně jsme se nedostali mezi top 100, ano, ještě ne. Nevadí, pojďme najít zaměstnanc, jo, on musí někdo hledat, ok. Tak jo, zpráva o hře, mírně důležitá, tak, nebo nemůže, nemusí, už se nešlo. Najít se, ježiš, tady obsadí pozici, teď jsem blbej. Předfiltrovat uživatele, asi nepotřebujeme, ježiš, teď já tam nevidím. Já tam nevidím, kolik tam je náklady. To bude asi 100 000, že se to rozšířilo. No, tak komplexní algoritmy zkusíme. To bude možná, jak je to modrý, tak je to, že to je technologie? Asi. Jo, je to hodně na technologii zaměřený. Ano, výrazně na technologii. Tak to můžeme asi vzít tohodle, ne? 353, anebo vezmeme úplně brutál, půjdeme do technologie. Jo, počkej, ještě máme třetího, wow. Ten je víc vyrovnaný, ale to ne, to, když už tak už, tak půjdeme Zoe Zams. Oh, achievement, tyjo, já jsem neměl ještě ženskou, ne, já to nikdy. Fakt, že jo, famous. Famous? Famous, achievement famous, co to je famous? Jo, já jsem najal někoho, toho, někoho známýho, aha, on je známá? On je slavná? OK, tak jo, dobrá. Pojďme teda na nějaký simulátorový projekt novej. Máme nějaký starý simulátor, který chceme, Oblaka hněvu, nevím, lovecký simulátor, kdy to byl, 15, to jsou 3 roky, po 3 letech, to je už dobrý, ne? Čas na nový titul, já si myslím. Tak dáme lovecká sezóna. Lovecká sezóna 2, na mužce se to bude jmenovat. Lov simulátor, dáme to pro všechny, ať si zastřílejí i dětičky. Lepší engine, výborná kombinace, dále dáme 3D grafika verze 2, jasný, pojďme na to. A pojďme dát takhle ten engine, příběhy to nepotřebujeme, základní fyziku jasně, ukládání taky. Dobrá, a teď pod co spadá hratelnost? Pod design nebo technologii? Jo, to nevím. Ona na tom jako nepracuje, nebo pracuje? Asi. Umělá inteligence, asi to bude spadat pod technologii, že jo, samozřejmě. Když máme vyspělejší, tohle vypneme. Pracuje, dobrý. Nabídka, dešifrovat, toto je speciální nabídka našim agentům, se podařilo zpřístupnit některé důležité systémy tohoto z konkurentů. Pokud chcete hrát vývářskou válku, pošlete 106 000 na náš. Jasně, jdeme na to sabotovat, jdeme, pojď, sabotujeme ho. Vypočím s vámi obchodovat, to jsem ještě nedělal, tak třeba to bude zajímavý. Marketing, pojďte, dáme časopisy zatím jenom. Velmi umírající médium. Teď schválí, jestli ta hra zohledňuje postupem, jak jako vznikají nový a nový systémy. Ono to není přímo jako definovaný kolikátej, jaký je rok, jo, reálu, jako v přepočtu, ale podle toho, jak vycházejí ty konzole, tak se to dá odhadovat zhruba a tím pádem se dá asi jako i, nevím, odhadovat relevance tištěných médií, protože časopisy přestaly tak nějak být, řekněme, relevantní médium pro herní průmysl. Oni se přesunuli na, samozřejmě na internet, čo? A ty jména jsou furt stejný víceméně, ale ten časopis prostě už. Pro ty informace o nadcházejících hrách si nejdete koupit časopis za 199 korun, ale jdete na bonus web, Tiskali, Zing a další český Indiana, co já vím, za svýma oblíbenýma youtuberama teďka aktuálně, takže jo, to taky asi. Jestli to tam bude hrát roli v tomhle ohledu, nevím, uvidíme. Technologicky by to mohl být rekord. Zájem je o to velký, ty simulátor je populární, tak toho využijeme. Tak šup, odbagujte to, technologie, ty kráso, to je OK. Analýza trhu, ne, to si děláš radu, teď to dokončuju, ty vole. Nový rekord technologický.
Co je tohle? Prohlášení vývojářské firmy Macroprose, to byl Microprose, ne? Bylo, že se staly obětí průmyslové sabotáže, bohužel jejich vývoj utrpěl vážné škody, policie to začala vyšetřovat. Oh no. Shit, policie. Pojďme uložit, nebo pojďme vyvinout hra více hráčů. Ty pojď vygenerovat zprávu a ty pojď na školení designu, asi budeme hlavně teďka podporovat. Tak recenze nové hry, lovecká sezóna. A teda sítka tam proklikávala nějak. Devět, ok, to je fajn. Osm, dobrý. Hele, hodnocení dobrý, paráda, hrál jsem celé dny, závisláku. Tak jo, prodeje, pojďme, 100 000 za týden, yes, krásný, 3 000 nových fanoušků, to je super, to se mi líbí, zpráva o hoře lovecká sezóna, důležitá je grafika a shoda, všichni výborné, to znám už, to vím, zpráva o hře, Zoe je stále nováčkem pár dalších her a bude, jasně, ok, 4,2 milionů, ty vole, lezeme nahoru, hele, Xbox, co to je, 360, ne? Nebo, jo, Xbox 360, jo, tak od tohohle jako můžeme odhadovat, v jakém zhruba roce se nacházíme, když to srovnáme s reálným světem a jak relevantní byly tehdy ty tištěný média, jo, to znamená, že já když teďka dám marketing, jestli po těch třeba 18 letech, jo, před 18 lety, řekněme, že časopisy měly mnohem větší sílu marketingovou, než budou mít třeba teďka, nebo ještě za dalších 5-10 let v té hře. Jestli to ta hra zohledňuje, no, to je otázka. Pojďme dát další výzkum, teď si necháme chvilku čas. Můžeme dát pro společníky asi UI. Já jsem UI teďka nedávno dával multižánr. To jsem neměl ještě. Já jsem měl multiplatformu tohle, ale multižánr ne. Zkusíme multižánr. Tak. Tebe dáme taky na školení. Ty budeš technologická mašina, hele. Ty budeš na technologie a tebe dáme taky. Tebe dáme na výzkum teďka. Vyzkoumáš mi novej dystopie. Okay. Jaký žánr by se hodil k dystopii? Adventura, RPGčko možná. Tak, to je dobře, to jsme splnili, počkáme na ní, až to dokoumá. No, to jsou hezký prodeje, leze to nahoru, superově. Tak, počkej, lovecká prodejna dokončila přes 2 a čtvrt milionu. Dobrá, žádný trendy nejsou, tak pojďme vytvořit novou. Můžeme novou hru vytvořit? Nebo vytvoříme pokračování Ninja, Action Ninja nějaký. Dáme Action Ninja. Akce a RPG, ne to jsem měl, multižánr jsem měl, multiplatformu jsem neměl, tak akce RPG, to se hodí, tak to je dobrá kombinace, zvolíme PCčko, hele už jsou hezký počítače, tak dobrý, zvolíme náš, ne, ten je starý, tenhle engine a bude se to jmenovat Ve stínech samoty, to je nejmoc akční, Ve stínech stínoví válečníci, tak pst, ok, nice. Dále, 3 verze 2, jasný, dobrý, tak pojďme na to. Ježiš, žádný bodíky jsme nedostali, občas dostanete už ještě před tímhle, dostanete první bodíky a nedostali jsme. Oh, a já nemám žádný plusy tohle. Je to akce RPG, takže příběh, úkoly, nic. Ale hratelnost je, myslím, že vysoká a engine je takhle asi. To dáme takhle, uvidíme. Počkej, RPG jsou úkoly vlastně. Oh no. Ježíš, mi tady, já jsem tady v neprobádaném území úplně, absolutně. Dáme kvalitnější dialogy. Jo, ty nejsou, ty jsou špatný, ok. Tak, ale necháme je tam. Schválně. Umělá inteligence je důležitá. Dáme i design úrovní, to bude na stejný
úrovni. Dal jsem ten marketing? Nejsem si jistý. OK. Design světa, zvuk. Já myslím, že zvuk je důležitý. Grafika je taky důležitá. I ten design. Oh, wow, teď nevím, teď si nejsem jistý. A jak máte multi... Ty multižánrový jsou lepší, si myslím, pro střední hry až. Protože můžete ovlivňovat, koho kam dáte asi. Ne, to bude lepší. Vypadá to, že jsme docela vysoko s oběma kategoriema, jak s designem, tak s technologií, ale... Jestli trhneme nějaký rekord, to nevypadá, že by se nám podařilo někde něco trhnout. Pojďme, možná tu technologii ještě chvilku to necháme, odbagujte to. Dobrý, dokončujeme, okej, okay, už to asi sloní se. To je jak ohřívat popcorn, já už jsem si zjistil, co by to, já už jsem přišel na to, co mi to připomíná. Jak ohřívat popcorn v mikrovlnce, jak čekáte, dokud to bude praskat a pak jak už to praská jenom malinko, tak to musíte vypnout, protože jak si spálíte to, co máte, puklýho už a ty další nevypukaný už nevypuknou, tak... Ne, tak jsem si vzpomněl, že mi to připomíná popcorn z mikrovlnky. Dobrá, vydáme hru. Nový výzkum, vývoj schopnosti, dynamické prostředí. Tak pojďme recenze, to nebude dobrý asi. Ty kráso, no. Tam já jsem plácal 5. přes 9. Na multižánr se vykašleme zatím. Multižánr, držme se kopita dobrýho. Držme se našeho dobrýho kopita, co umíme. Multižánr zatím není pro nás. Ty prodeje jsou tragický. To bude sotva 30, 40, 35. Wow. Adventura je populární žánr. Uděláme adventuru ještě v rychlosti. Pojďme znova vytvořit pokračování, adventury nějaký. Akce mi nešly nikdy moc. Adventury ale budou lepší. Nějakou starou adventuru, co jsme měli. Tady, čaroděj, dobroděj, návrat mága. Jasně, tak dáme čaroděj, dobroděj, 3, 4 teda. Nová krev. Všichni. Nechci zvolit jiný žánr. Malá hra, zvolíme PC, zvolíme lepší engine a jdeme na to. 3 grafika, jasně. Šup tam s tím. Příběhy, dobrá, engine, tohle stáhneme, počkej, nemůžeme to stáhnout takhle. Základní fyzika, na to se vykašleme v adventuře. Tam fakt nepotřebuje být základní fyzika v adventuře, tak necháme to tak, dobrá. Ne. To bude spíš designová hra, tohle to zase adventura. Adventury jsou víc designový než technologický. Simulátory mi přijdou, že jsou a strategie, mám nějaký pocit, jsou taky takový víc technologicky náročnější. Je, skoro 200 000, ale myslím, že to ještě nestačilo na top 100. Jo, ideální anketa, podělit o nové, ano, chceme. Pojďme vyhypovat hru, ano, pojďme vyhypovat. Ono to se to může vymstít, když ta hra bude mít špatný hodnocení. Ještě jsme nebyli v top 100, škoda. Když bude mít špatný hodnocení, tak se to může vymstít, ale pojďme to vyhypovat. Dialogy na max, umělá inteligence není potřeba. A design úrovní dáme asi takhle jenom. Tak. Zájem je obrovský, to je největší zájem o hru, co jsem kdy měl. Tak doufám, že bude dobrá. To by nebylo dobré. To by se mi nelíbilo. Takže takhle, ideálně asi dobrý. Ježíš, to je šílený zájem, ale. Oh my god. Hlavně to neříkejte vývojářům, nebo budou nervózní. To bude designový rekord. Možná se dostaneme na 100, ne? Když on nepřibývá teďka nic už. Technologie, nějaká design. Design, hele, 94, pojďme ještě dokončit pár bodíků, 95, dobrý, dáme 95, stačí. Víc to nebudeme hrotit, je to rekord, ting. Tak, hra online, realistické počasí, super, ukončili jsme prodeje, nic moc, velmi nic, ne, jako nakonec přes 100 000 to šlo, ale... Je, ok, Nintendo Wii, teda Nintendo Wii.
Jo, to bude velká zábava, recenze jsou tady, pojďme na to, co to bude, je to 10, ano, pojď, další, druhá, yes, třetí, pojď, yes, čtvrtá, ne, ty svíjucho, fá, sakra, a super hodnost, já vím, ale čtvrtá desítka do prčic, ok, fuck. Tak jo, pojďme tebe poslat na školení ještě technologický, ať jsi super mega technolog, tebe pojďme poslat na školení designový, ať je sebe super designér a topu technolog a mě necháme vygenerovat tady zprávu toho starého. Prodeje jsou mega 114, měli jsme už lepší první týden, ale druhý týden nepřekonal, ale... Skutku úspěšný titul, ok. Nyní, když už je hra venku na trhu, prvotní prohlášení bylo trefou do černého, neboť hra udržela velmi kladná hodnocení. To bych řekl teda, ale měla obdržet ještě lepší. Zvuk je mírně důležitá pro akční hru, ok. Pojďme vygenerovat druhou, další zprávu. Hele, to budou největší prodeje, které jsme kdy měli. Hrají Čaroděj Dobroděj 4 nová krev a náramně si to užívám. Pozornost k detailu herního světa je to, čím se hra odlišuje od ostatních v tomto žánru. Prostě jedna z nejlepších her, co se kdy hrál. Julian Rickstall pro Gamer Pro. Nebo z Gamer Pro, nejspíš asi. Dobrá, tak jo. To by šlo, zpráva Čaroděj Dobroděj, dialogy hry, dialogy jsou důležitý, jo. Fakt nepovíde, jo. Takže tebe taky vyšleme na školení, a tady mám super pro školení pro něj, specializace, ale já na to nemám výzkum a já potřebuji výzkumy na další věci ještě. Takže to zatím necháme bejt. Zkus Game Jam, jsme ještě neskoušeli, abychom odhalili, co to dělá. Tyhle ostatní pak pošleme na dovolenou a bude. Právě jsme se dozvěděli, že prodeje nedávno vydané hry Čaroděj Dobroděj přesáhly 500 000. Do toho Z Interactive, dobrá práce, děkuji, děkuji, ano, novinky, nemá odpověd, to mě nezajímá, blablabla. Skvělý, dobrý, tak na téhle úžasné notě 7 milionů, 7,5 milionů, na téhle úžasné notě zakončíme tohle video. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Game Dev Tycoon. No, nemá sice tak nějak extrémně vysokou sledovanost, ale mě ta hra strašně baví, takže... Já si to užívám, sice nebudeme asi, ještě udělám dvě videa, si myslím, tak z toho. Máme rok 19, končíme rokem 35. Já myslím, že tak dvě videa ještě do toho, možná tři, uvidíme, jak se to vyvrbí. Záleží. Jako rád bych co nejvíc, ale když ta série není tolik sledovaná, tak je asi na čase třeba být. Uvolnit místo něčemu jinému. No nevadí. Ale z tohohle videa je to všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.